Paříž, 28. prosince roku 1895. Tohoto dne se v podzemním sále kavárny Grand konalo první filmové představení na světě. První skutečně věrně zachycený pohyb oznamuje lidstvu, že se zrodila nová múza. Do jejího křestního listu bylo navždy zapsáno místo narození Francie, jména rodičů, bratří Limiérové. Je však skutečně filmu 73 let a byl skutečně vynalezen bratry Limiérovými? Dnes už známe překvapující odpověď. Ne. Kdo tedy objevil pro lidstvo film? Kdy a ve které zemi? Ať je to sebevíce překvapivé, je tomu tak. Stopa vede do Liptákova v Pojízeří. V tomto domku, který už vydal nejeden kulturní či vědecký poklad a ke kterému se v posledních dvou letech již tolikrát obrátil zájem nejširší veřejnosti, byla 14. listopadu nalezena kulturní bomba, jejíž výbuch řádně zatřese filmovou historií. A kdo ví, zda jen filmovou. Začněme však od začátku. Ano, přátelé, nacházíme se v pojízerské osadě Liptákov. Je to vesnička, v které strávil Cimrman poslední léta svého života v kruhu dobrých přátel. Jedním z nich je zde přítomný pan Padevět. Měl bych vám snad vysvětlit, proč má na sobě pro nás trochu nezvyklý kroj. K tomu se váže jedna zajímavá historka. Jára Cimrman si jednoho dne vyšel na dosti namáhavou túru do nedalekého vrchu, jmenoval se Kokrháč, že? A po návratu, unaven a vyčerpán, si chtěl dopřát koupel. Ovšem na místo své oblíbené koupelové soli vsypal si do lázně nešťastnou náhodou sádru. Pochopitelně netrvalo to dlouho a ve vaně zcela zatuhl. A byl to právě otec pana Padevěta, který Járu Cimrmana z této šlamastiky, dalo by se říct si přímo, vysekal, že? A za odměnu dostal od Cimrmana tento tyrolský kroj, v kterém Cimrman zdolal Alpy. Kdy oblékáte tento kroj, pane Padevět? Jenom ve sváteční dny. Ano. Pane Padevět, prosím vás, nejdříve nám řekněte, jak se jmenujete. Padevět Bohumil. Ano. A vaše slípka má také nějaké jméno? To je Klárka, je to Viandotka. Dobře. Je to nosnice dobrá? To je nejlepší v životě mém nosnice. Mhm. Ale ovšem říkal jste mi předtím ještě, že ona nějak přestala nést. To bylo poslední měsíc, možná tři, nesnesla vůbec vajíčko. Mm-hmm. To vám bylo divné, že? No, pochopitelně, tak jsem ji sledoval. Mm-hmm. Koukám, ona šuptáme do kůlny. Tam do té kůlny? Tam do ty kůlny. Šel jste za ní? No, když tam jde slepice, jako tahle Klárka, tak jsem tam šel taky. A jak jste se, pane Padevět, do té stodoly dostal? Vzal jsem krumpáč, tyhle dveře jsem vypáčil. A koukám, vejce jsou tady. Ano, a tak nás, přátelé, slepice zavedla do Cimrmanovy laboratoře, o které jsme zatím neměli tušení. Poznáváme tu některé z jeho vynálezů. Tamhle vidím oboustranné hrábě. Za panem Padevětem je stroj na výrobu samorostů, že? A co bylo dál, pane Padevět? A ty vajíčka jsou tady. Ano, ale kromě těch vajec ještě jste něco důležitého našel. Myslíte, v téhle kádi? Ano, ano. Co změkčoval Jára Cimrman? Ty horolezecké boty? Ano, horolezecké boty. To myslíte? To myslím. Toto je část pokladu, který vydal fyzikální kabinet Járida Cimrmana. O důležitosti nálezu promluví osoby nejpovolanější.
Vážení přátelé, nacházíme se teď v budově filmového archivu. Sedí tu se mnou přední český cimrmanolog dr. Evžen Hedvábný a vedle něho filmový historik dr. Hororis Causa Mirtil Frida. Já bych ji nejprve omluvil doktora Evžena Hedvábného, že k vám nepromluví. Totiž doktor Hedvábný je nejen předním hudebním estetikem, ale také výkonným umělcem a chce se zúčastnit Pražského jara jako zpěvák. Jak víte, tato soutěž je anonymní, bude zpívat za plentou a bylo by tedy nevhodné, kdyby nám teď prozradil svůj hlas. Proto natočil projev na magnetofon, ovšem ne svým hlasem, nýbrž hlasem svého souseda, pana Jaroslava Řimnáče, který byl tak ochoten a namluvil projev za doktora Hedvábného. Za to mu srdečně děkujeme. Prosím, pane doktore. Já bych to formuloval asi takto. Mně osobně, myslím, co se týče díla mistra da Cimrmana, už snad nemůže překvapit vůbec nic. Člověk, který, abych jen tak namátkou připomněl, vynalezl akvabely, 630-tonovou stupnici, průmyslovou výrobu vodíku z rtuti, samorosty, který složil, napsal a namaloval umělecká díla takových hodnot, že nám z toho kolikrát zůstává rozum stát, bude pro nás navěky studnicí, ze které budeme čerpat zábavu a poučení. Podobně, jako je tomu u jiného velikána, mám na mysli Leonarda da Vinciho. Myslím, že ono da před jejich příjmeními je více než symbolické. Spíše mě udivovalo, že v Cimrmanově tak komplexním díle dosud chyběl film. Nález pana Padevita však tento můj údiv rázem postavil přímo na hlavu. Ale to už bych zasahoval do kompetence mému kolegovi Friedovi. Abych pravdu řekl, nebyl jsem překvapen jenom já, byl překvapen celý odborný kinematografický svět. Víme, že vynález filmu se datuje tak do konce minulého století, že to byli bratři Lumiérové, kteří jsou pokládáni za otce filmu. Před několika týdny se jasně prokázalo, že tomu tak není, že Jara da Cimrman objevil film o 5 let předtím. Dostal jsem já a několik předních odborníků 6 kotoučů filmu. Říkám-li slovo film, je to samozřejmě anachronismus, panž to byly pouze děrované svitky. A prohlíželi jsme tyto svitky dírku po dírce a nezvratně jsme zjistili dobu jejich vzniku, tedy 5 let před braty Lumiérovými. Opravdu, dnes už o tomto faktu nemůže být nejmenších pochyb. My jsme si, přátelé, dali první film ověřit experty, kteří podle poločasu rozpadu radioaktivního uhlíku zjistili rok vzniku těchto záběrů. A to s přesností plus minus 6 hodin. Je tomu tak, pane docente? Ano. Objem filmového díla Jary da Cimrmana je nesmírný a zatře se důkladně celou filmovou historií. A bude trvat ještě několik měsíců, než budeme moct důkladně a komplexně zhodnotit celé jeho dílo. Leč přejdeme nyní k začátkům jeho filmové tvorby. Ve své době, jak víme, byl Jara da Cimrman jedním z nejlepších fotografů. Jeho komora dokázala jemně vykreslit portrét, právě tak jako bez příkras zachytit realitu. Statické obrázky jej však nemohly trvale uspokojit. Nezapomeňme, že Jara da Cimrman byl také velkým myslitelem a jako takový věděl, že život je neustálý pohyb. Pěkně tuto myšlenku vyjádřil v dopise své přítelkyni Emilii Fuchsové. Na čemkoliv spočinou mé oči v relativním klidu, absolutně vše se hýbe. Neschopnost zachytit pohyb Cimrmana dráždila. Například známý portrét padající hraběnky Kürbergerové zachránil před spálením Cimrmanův asistent Matěj Vlken tím, že jej zvětšil na speciální asbestový papír. Pokusné pohybové studie na tehdejší dobu jistě dokonalé Járu Cimrmana neuspokojily. Proto si konstruuje první kameru v dějinách. Dílo se podařilo a tak ve čtvrtek roku 1890 píše svému příteli Vaňkovi. Děkuji za pozvání k svatbě. Jsem si jist, že půjdeš ze svatební síně dějinami i s tvou milou chotí. Málo kdo, kromě mistra samého, tušil, co těmito slovy míní. Toto je výsledek slibu a zároveň prokazatelně první film v historii kinematografie.
nález filmového díla Jarida Cimrmana vrhá také jistý stín na bratry Lumiéry, že okopírovali druhý Cimrmanův film. Tento snímek za chvíli uvidíte, zachycuje příjezd vlaku na nádraží v Pardubicích. Lumiérův film zachycoval událost příjezdu vlaku na nádraží v La Ciotat. Je teď jasně ovšem prokázáno, že Cimrmanův film vznikl o několik let dříve. Aha, takže by se dalo vlastně říci, že vlak bratří Lumiéru měl svým způsobem zpoždění. Ne, tak to ne. To bychom příliš zlehčovali průkopnické úsilí, jak Jarida Cimrmana, tak bratří Lumiéru. Konečně, ať diváci sami posoudí, ať si sami srovnají příjezd vlaku na pardubické nádraží se snímkem, který viděli v úvodu tohoto filmu. Jarida Cimrman okamžitě pochopil dosah důležitosti svého vynálezu. V dopise ústeckému cihláři Jirkovskému píše: odpusťte, že jsem nevynalezl pro vás dutých cihel. Veškerou energii jsem napřel ke zkonstruování kinematografu. Výsledný efekt je skvělý. Nejde však o pouhou atrakci. Myslím, že film se stane pro mě stejně důležitý, jako pro vás mastný jíl. Počátek mistrovy tvorby je ve znamení úsměvné pohody a radosti ze života. Veselý snímek, vyprávějí si anekdoty, měl obrovský úspěch u publika. Žel bohu se nám nedochovaly texty anekdot, které Jarida Cimrman přímo při projekcích synchronně vyprávěl. Později, povzbuzen úspěchem prvních snímků, natáčí Jarida Cimrman tyto pohybové studie. O tom, s jakým zanícením se mistr vrhnul do filmové tvorby, svědčí tyto taneční etýdy. Ačkoliv v průběhu natáčení trpěl prudkým zánětem ramenního kloubu pravé ruky, který mu znemožňoval otáčet klikou mechanismu konstantní rychlostí, odmítl Jarida Cimrman hospitalizaci svým typickým humorným způsobem. Řekl: raději budu točit pomalu, než netočit rychle. Pátým Cimrmanovým filmem je tato úsměvná novoročenka nazvaná prostě PF. Prostá krása obnažovaného ženského těla však pobouřila císařsko-královské pokrytce. Právě tak, jako mnoho umělců před ním, naráží i Jarida Cimrman na nepochopení mravnostní cenzury. Tento snímek byl rakousko-uherskými úřady zakázán jako obscénní a nemravně závadný. Jarida Cimrman nesložil zbraně a film přetočil. Nová verze však ku podivu neuspěla u diváků ani u kritiky. Mistra tento nečekaný neúspěch těžce zasáhl. A když zakrátko na to při železniční nehodě u Salzburku umírá jeho blízký přítel a spolupracovník, inženýr Milan Hammer, poznamenává si Jarida Cimrman do svého deníku: svět je plný hrubosti a násilí. Proti nim musím zaangažovat své umění. Mistr svému slovu dostál. Aby oklamal rakousko-uherské dohlížitele, vyjadřuje se alegorií. Konstruuje a natáčí stroj na krmení psů.
Ještě větší náboj humanity měl tento snímek nazvaný Mechanismus dobra. Samotný mechanismus na činění dobra si samozřejmě zkonstruoval Jarada Zimmermann sám. Tomto údobí své tvorby si poznamenává do deníku. Jak je to prosté a vznešené. Umění musí dávat. Tuto myšlenku ve vrcholné míře naplňuje další film. Když na přelomu století postihly Asii těžké hladomory, dává Jarada Zimmermann svého génia i svůj vynález, kinematograf, do boje proti hladu. Odjíždí do své šlechtitelské stanice, kde spolu s přítelem Heinem Jemelkou řeší problém světové výživy. Jimi vyšlechtěný půl zajíc, půl tetřev, spojoval v sobě výhody jedlého masa a samopřepravy. Jarada Zimmermann vypracoval perspektivní plán tahu kříženců, kteří mohli zásobit potravou celé kontinenty. To vše svou kamerou nasnímal a s nemalými finančními obětmi zhotovil 550 kopií filmů, které rozeslal většině vlád světa. Těžkopádné rakouské úřady však zásilku zabavili a později, i když to zní téměř neuvěřitelně, byly z filmových pásů vyráběny ve věznicích upomínkové předměty. Osud tohoto prvního propagačního filmu v historii byl vlastně tragický. Určitým zadostiučiněním pro Jaruda Zimmermanna bylo to, že měl nespornou prioritu v užití filmu ve vězeňství. A nebyl by to ani on, kdyby se nepokusil o další zápas. Rakousko-uherské byrokratické mašinerii vmetl v tvář snímek pět kroků vpřed, pět kroků zpátky. Třeba podotýkat, že alegorický stroj představující rakousko-uherské mocnářství zkonstruoval on sám. Tímto snímkem Jarada Zimmermann znovu potvrdil starou pravdu, že autor musí být vždy chytřejší než cenzor. Jeho alegorii každý snadno pochopil. Tento satirický snímek byl skutečným Zimmermannovým triumfem nad hrubou státní mocí. Však jej také české vlastenecké kruhy přijali s neskrývaným nadšením. Sám František Rieger o něm prohlásil. Budu citovat. Autor tohoto dílka dokázal, že svobodného ducha nelze spoutat. Dokonce je známo, že na počest tohoto filmu byly bývalé vinohradské sady přejmenovány na sady Riegerovy. Císařsko-královští pochopové ovšem nesložili ruce v klín. Když nemohli umlčet Jaruda Zimmermanna legálními prostředky, uchýlili se k prostředkům nízkým a nečestným. Snímek, který za chvíli uvidíte, je toho dokladem, je to vlastně první snímek v historii, který byl natočen skrytou kamerou. To, že vidíte skutečně první film natočený skrytou kamerou, dokazuje charakteristický výřez klíčové dírky, kterou byl snímek natočen. Naše snaha zjistit, co je vlastně na snímku zachyceno, co zobrazuje, byla zpočátku naprosto marná. Roušku podhalil až znalec Zimmermannova díla a života doktor Hedvábný. Tak událost, kterou snímek zachycuje, se mi podařilo dešifrovat takto.
Jak jste si jistě laskavě povšimli, visí na zdi pokoje kalendář. Při značném zvětšení snímku můžete přečíst číslice 4. Z toho jsem usoudil, že epizoda se odehrála někdy kolem 4. listopadu 1894. Pak už byl jen krůček odhalení samotnému. Náklady spojené s vyšlechtěním půl zajíce, půl tetřeva a s natočením 550 propagačních snímků vyčerpali veškerou finanční hotovost Járyda Cimrmana. Není divu, že se mistr zadlužil. A shodou okolností právě dne 4. listopadu 1894 je mistr podroben exekuci. Svou nejdrahocenější věc, kameru, skryl do skřínky s léky, kterou se neodvážil zabavit ani otrlý rakousko-uherský exekutor. Odtud také termín, skrytá kamera. A touto skrytou kamerou pořídil chmurný dokument doby. Tento smutný snímek je však pozoruhodný ještě jednou věcí. Vzadu, nad kalounu ženiny zástěry, čteme iniciály EF, což jsou, jak víme, počáteční písmena jména přítelkyně Járyda Cimrmana, paní Emilie Fuchsové. Jaké však bylo naše překvapení, když jsme zjistili, že žena na filmu není E. Fuchsová, ale mistr sám. Nohy osoby, kterou jsme pokárali za ženu, jsou bezesporu mužské. To nám potvrdil i známý ortoped, docent doktor Hlinka. Pane docente, co byste nám prosím mohl říci k té otázce nohou? No, tak podívejte se. Podle charakteristického tvaru a síly holení kosti mohu bezpečně prohlásit, že noha patří dospělému muži. Z popudu doktora Evžena Hedvábného jsem v nemocnici na Františku vyhledal snímek zlomené nohy Járy Cimrmana. Všimněte si, prosím, kryjících se jizev po operaci komplikované fraktury. Ano? Ano, to je skoro totožné. No. Tuto frakturu podle zachovaného chorobopisu a podle snímku konec konců utrpěl Jára Cimrman při hře na violu u příležitosti školní akademie v době, kdy studoval na reálce. Srovnání obou snímků vylučuje jakoukoliv pochybnost, prosím. To třeba předržím. Ano. Syn. Já myslím, že je to vidět velmi zřetelně. Žena na filmu je muž. A sice Jára Cimrman. Děkuji mnohokrát. Prosím. Je to zjištění zajisté překvapující. Snímek je tedy tím vzácnější, protože je jedním z mála, na nichž je mistr osobně zachycen. Jeho převlek snad vysvětluje tento odstavec z dopisu paní Fuchsové. Dokumenty jasně dokazují, že mistra zachránila jeho věrná přítelkyně paní Emilie Fuchsová, i když přitom riskovala nepříjemný společenský skandál. Finančně zcela vyčerpán, morálně nalomen, v ženských šatech, jen se svou věrnou družkou kamerou, se Cimrman ocitá v těžké situaci. V této krizové situaci pro něj píše si do svého deníku. Proč chci lidstvu pomoci? Vždyť ono pomoci nechce. Nastavím mu zrcadlo a pryč, jen pryč, do ústraní. Zrcadlem mínil Járada Cimrman toto smutné podobenství, výstižně nazvané Ecce Homo Sapiens.
Naštěstí Jarda Zimmermann pryč jen pryč do ústraní neodešel. Již za necelé dva měsíce se opět chápal své vědné družky kamery. Umělec prostě nedokázal netvořit. A jeho další dílo obsahuje desítky filmů dokončených a stovky, možná tři filmových fragmentů. Ujišťuji vás, že o ně nezůstanete ochuzeni. To by ovšem nemuselo být zajímavé. No, přátelé, já vám děkuji i vašim spolupracovníkům za tuto nevšední podívanou a těším se jistě i jménem diváků, že se příště zase sejdeme nad zajímavými záběry z Zimmermannovy dílny.